Tak a Pavel Kuda nám odstartoval. Pojď, Pájo, klidu, nepřepal to. Zkušenosti z CSA, píše, že je začátečník, věk 29 let, koníčky, rodinu, ruské bojové umění. Tak, pěkně se namotej, tak. Tak máš pořádný základ. Čas 57, nádhera, 58 sekund, hezky. Tak je minutka, pojď. Hezky je to, tak, to je ono, pěkně to zabal. Ještě, dobrý, super. Tak, a už zkus tlačit, krásně jde. Nádherně, tak už to jenom drž. Tak, netaj hadici, ty běž za ní, tak, to je ono, pojď. Pojď, půlka, pojď. To je ono. 4 metry, 2 metry, metr, vede a pojď. Celá, to je ono, tak pojď. Zapni to. Hezky, a do spodní části jdu na zkus. To je ono. Ještě, dobře, a z druhé strany, pojď, honem, a nahoru. Dobře, pojď. Dobře, pojď. Půlka, pojď. Pojď, ještě 2 bomby pořádný. Ještě. Dobrý, odlož a pojď. Pojď, ještě, tak, kanister. Dobře, doběhni. Dobře. A zpátky do tunelu. Dobře. Hezký. Tak, tady pojď, dobře. Dobrý, a jdeme na lešení. Dobrý, už si kde zabývej. Pojď nahoru, pojď. Hezký. Nahoru můžeš aj po 2, jak budeš chtít. Třeba. Borec ti, vole. Hezky, zaber. Dobře, pojď. Tak, pojď. Vyřekni a pojď. Tak, jdem na to. Pojď. Jednou natáhnout a ušít. To je ono, tak. Pojď, Denis. Dobře. A rovně jdeme. Pojď. 4. Rovně. Půlka, pojď. Pořád rovně. 3 metry, pojď. Tam, tak. Metr, otoč se, tak, výborně, pojď. A teď to jde stopce. Zkus natáhnout ten krok dozadu, tak. Pojď. To je ono, úplně super. Rovně. Tak, dobře, pojď. Dobře, běž. Už to za půlkou. 4 metry, ještě. 3 metry, pojď. 2 metry. Metr. Ještě. Dobrý. Pojď. Tak, a jdeme na hadice. Dobře, vydechni středu. Tak a pojď. Nahoď to na ramena. Dobře, pojď. Dobře.
Pojď, jdeme. Pajo, pojď. Pojď, Zaber, pojď. nestuj, to rozběhni. Pojď, to bude konec, pojď. Tak, pojď. Pořád pojď. Malinko. Pojď. Pořád pojď, už je konec, pojď. Zaber. První bečko, teď, Pojď. druhý, jdeme, pojď. Teď už to rozvěním trochu, pojď. Je to pořád stejně. Pojď. Jdeme tu, pojď, zaber. Pojď, 2 metry, rukama odlož to. Vytknout, dobrý, pojď. Dobrý, pojď, zadej se. Tak, a pojď. Pojď, Matej. Už pojď. Pojď, co bude, pojď. Je tam tu nohu. Pěkně, Dobře. Pojď, dobrý, pojď, karabina, pojď. Závodník se dostává k tomu Odmontovat, odflaknout. Tak. A za zpátky. A zatoču tu karabinu. Dobře, to stejný na druhé straně. Dobře, Šína startová chytá Tomáš Krajíček, po něm přijde Pavel Dospěl, Daj za zpátky. startovním číslem 14 Pavel Zeman, Martin Novotný.